ne, ještě vás potrápím pár dílama, protože u nás už je sice skoro hotovo a jsme nastěhovaný nějaký ten den. Ale u mámy ještě zdaleka hotovo není. Je tady opět ten alkoholik. Čau. Čau, alkoholika. A co se dneska bude dít, soused bude nahazovat nějaký nedostatky a já se pokusím polezu tady po podlaze a pokusím se položit plovoucí podlahu. Což bude moje třetí pokládka plovoušky, což by mělo být v pořádku. Nicméně tato místnost je k tomu úplně naprosto nevhodná. Protože je tady samý roh, samý topení, samý velký špatný. Takže jdeme na to. No pánové, teď je asi ta nejsložitější část téhle místnosti, která vychází tak, že tady mi nevychází a tady ta zeď je do pravýho úhle vůči tutej zdi, ale ne vůči tutej, takže tady se mi ten úhel zavírá, respektive otvírá, pro tu dlažbu se zavírá. A pro tu plovoučku se otvírá, chápeme se, ne? Takže já musím tuhle tu řadu, která vyšla fakt takhle nejhůř, prostě položit nějak a uvidíme, no. Pak za sebe chvíli klid a pak další horor, jako děsivá část je tohle. A jinak už tak nějak... No, soused ten tady válčí taky. Jsou taky... Mazec. Zvládl jsem to. Tady je krásně vidět, jak to utíká. Ale sedí to docela dobře. Čekal jsem to horší. A hoši, tohle sto, tuto malinký zmrt jsem už řízl tím velkým kocourem. Sousedé, pracuju. No, rád bych. Skrati lepidlo, ty vole. Dělej. Obsah na klině. Počkej! Jaj. Thank you.
pánové, co se týče plovoucí podlahy, tak ježišmarja, zase to číro. Tak já mám prakticky hotovo. Proč tady já mám tenhle kousek, to je jednoduchý, protože teď hned nejdu dělat dlažbu. A tady odsaď, tady ten sokl toho schodu, už bude dlažba. A já mám takovou lištu, že se to do ní našoupne, ta plovoučka. A ještě zároveň musí jít po tu dlažbu, tak to chci udělat společně, protože to může trošičku sednout, může to trošičku přijet sem. A tady to zase není úplně přesně rovný, takže to chci udělat společně, přitlačit to, zatlačit to, přilepit to, aby to pak lícovalo. Samozřejmě, že nemám hotový volištování, protože netuším proč, a když jsem jel s mámou kupovat tu plovoučku, tak prostě říkala zatím lišty neřeš, takže teďka už mohly být lišty, lišty nejsou. Co jsem nedomyslel a na co myslíte vy, jestli můžu osobní radu, je to, že když přemýšlíte, kde začít, tak co se týče teda dlažby, tak se samozřejmě říká na tej nejdelší, tej nebo na nejrovnější stěně nejdelší, nevím. U plovoučky začněte tam, kde je radiátor. Jo, protože když začnete přesně naproti radiátoru, tak potom se to pod něj docela blbě zacvakává. Jako mě to zrovna mě to vyšlo docela dobře. Tady je spoj, tuhle sta čára, jo. Takže tuhle to jsem zacvakával a ještě se mi to rozjíždí. To jsem ukázal blbě. Tady je spoj. Jo, tady jsem měl 15 čísel, tady už byla celá. Jo, tady vidíte, že mám dodělanou tutu. Jo, takže tady mi to vyšlo v cajku, tady to skryje všechno lišta, to je nějaký centimetr dva. Tady jsem ještě tuhle ten kousíček jsem ještě dodělal. No, tadyhle to vůbec nevím. Buď sem dodám ještě malilinkatej 2cm proužek, anebo se tady taky něco vymyslí, možná, že prodávají přímo něco na radiátorové trubky. Jo, tady zase lišta, že jo, všude tady lišta. Tadyhle bude nějaká lišta jako přechodová. Tadyhle bude to samý, přechodová lišta. A tadyhle bude pravděpodobně klasický práh. Jo. Tady vidíte tu rovinu, jo? Jak jsem musel, jak ty futra letí. Takhle jsem v rovině s plovoučkou, s tím foťákem. A vidíte, jak ty futra letí, takhle. Mazec. No, takže buď tohle bude samostatný díl, což bude asi krátký, nebo prostě to spojíme s něčím. Já mám ještě, myslím, souseda, jak zase něco štukuje. Předtím ještě. No, tak to možná spojím s tím. Jinak soused teda je na tom takhle, že tady vlastně chodil do lepidla s perlinkou ty vchodovky. A vo vodě. A tadyhle zarovnal takhle ten půlštok. Půlštok? Já nevím, jak bych to řekl. No, takže tak.